Ano. Teď právě... Jedeš? Teď právě Helenka říkala, že se faninky spojily. Vznikly spojené faninky. Zdravotníka. Odpadla tam nejaká zase, doktora zase nejaká odpadla, ježišmaria, bože môj dobrý. Sodoma Gomora. A choďte tam viacerí, možno, že viaceré dievčatá odpadli. Chalani, vám zakážeme chodiť na javisko. Zdá se, že asi nesmíte zpívat ve třech, protože to je, jak se zdá, vražedná kombinace. Vodu? Přátelé, naši zdravotníci jsou už u faninky. A vypadá to, že bude za chvíličku v pořádku, všichni si to určitě přejeme. Tak přátelé, na hlas Martina Harika a spol by se měl už vydávat zbrojní průkaz. To tam... Já vím, Patrik má slovo. Tak atmosféra tu bola taká, že to vyzeralo, keby to bolo najväčšie číslo, ale to je možno preto, že ste traja, že keď ste všetci traja do toho opreli, tak to malo presne miestami grády a miestami to bolo také stratené, mi to pripadalo, že presne, že sa hráte na to, neuvedol som vám to. Uzavriem to tak, že vám jebe. Nehají. Nehají. A poriadne.